Takže starec pás lidi, já vás zdravím, jméno Gula, u dnešního dílu jsem dneska s Tomátorem 3000 a hrajeme LAN server. Čau lidi! A tady to je prostě LAN server, kde budeme hrát spolu, tak co si vemeš? Já budu spíš miner asi, takže já si vemu dřevěný krumpáč, aká to je, no. Já budu spíš dřevorubec. Ok, takže já si beru jenom krumpáč. A pěkný no, a mám těžit dubový dřevo nebo akaciový? To je úplně jedno. Tak akaciový. No a jinak, co jsme chtěli ještě natočit, byl Torchlight 2, já nevím, jestli to znáte, ale jako ten LAN jsem tam moc nám nezamlouval. Přes ten Google, nebo teda Tangle, no. Tak přesto jako, nevím, jak bychom to měli jakože dávat přes ten Tangle, protože je to fakt masakr. Mně to funguje, ale bohužel Gulanovi ne. Já nevím, ale mě se mi tam blbě zaregistrovat, takže to je fakt taky... To je tou novou adresou. Jestli to trošku laglo taky. No, se to teď taky, teda Tomátoru se to teď taky před chvilkou laglo, takže... Teď hrajeme vedle sebe, takže si krademe Wi-Fi, no, ale jako... Musíte to prostě pochopit, no. Hrajeme LAN server, tak proč ne? Jinak, který byste chtěli ještě poradit, jak jsme udělali LAN server, tak já vám takovou... Jakože... Že vám budu radit, tak to vám řeknu. Ale pouze, kdybyste to chtěli teda poradit, tak já vám poradím jenom takhle. To, co jsme udělali my s Tomátorem přes ten LAN server, znamená, že... Jo, tak zpětka. Že prostě jsme teď vedle sebe a tu Wi-Fi musíte mít stejnou, abyste se přihlásili na to. Nestačí jenom dát LAN. Ale musíte tam napsat ještě tohleto, přesně, počkat. Tady to 49476. To, co bylo úplně první. A kamarádovu iPinu ještě. Jo, kamarádovu iPinu z hamači. Pumpkiny. Dobře, já to vytěžím. No, já se taky s tím povedal. Haleluja. Já ti hodím všechny. Tady máš 6. Okay. A tam je jeskyně. Tak počkej. Tomátor tady zatím něco bude dělat. A mě už došel Angra, ale máme celkem dost jídla. No. Jo. Tomátor hodně utíká. Co to bylo? Viděl jsi to? Já se normálně vzniknul. Ne. Nevíš. Taky moc nemám. To snad tady je možný ty hekře. Jak no, ale tak co, jako je to sranda na serveru lítat a pak vám tam banujou. Je to sranda, no. A prostě je to sranda dostat ban, že jo? Na gamerovým serveru, prej. Tady je jeskyně. Dobře, jeskyně přeji. A dobře. Kripl, bouchnu kripl. Jo, alespoň máme nějaký ten gravel a taky uhlí. A taky gravel. No, taky. Železo. A taky další. Keeper? Kde je Keeper, vole? To je blázen, vole. To je Keeper, vole, to je blázen, vole, to je Keeper, vole, to je fikonid. Já jdu natěžit krump. Kobla. Já jdu natěžit krump, že jo? Tak já jdu zatím někde... A jelikož víte, tak v levém horním rohu mám prostě toto, co můžete najít tady, takže je to trošku lehčí a je to fakt dobrý, jako. Funguje to úplně stejně, akorát to tam máte napsaný tam nahoře, no. Správně. Ale já z FPSka. Jo. FPS bota. Tak jde se těžit, no. Už mám, no zaokrouhlím to na 20, to bude stačit. Jo, to bude stačit, Si pamatuju, jak jsme hráli Hunger Games, ne, s Tomátorem? Vždycky jsme si natěžili, kolik jsme si to, jenom 4 kobly, ne? A ještě, když tak jsme si taky natěžili, protože jsme chtěli jít. 10 koblů, aby nám vystačilo. Koňové! Jo, tak u těch se zabydlíme a uděláme tam stáje. Ale musíme napřed najít bažinu na lanu. A já se na to naudíku. Takže já to teď chvilku střihnu, protože tady musím se něco zařídit, ale hnedka jsem zpět, takže zatím čus.
Takže lidi, my jsme tu zpět, protože Tomátor skočil do kejvky a chcípnul, takže prostě jsme to museli nějak zařídit, spolu tady se to zařídit, takže buďte v klidu. Ale tak zatím jsme si tady nakopali kejvku a proč jdeš tam maso zkažený? No to je jedno. Hele, Šetřím. ty zatím něco vyrob z kamene, já ti to hodím. A barák. Zatím zkus nějaký základy, já zatím budu kopat tady Já v udělám dole. takový malý soukromý baráček, základní, jo. OK, základní domeček bude dělat teď Tomátor. Nebude to žádný umělecký dílo, to nebude. To si nemyslete. Když tak, až budeme mít víc dřeva. Já jdu branch mining, kašlu na to. Jo. Proč tady mám tu čestku, ježmarja? Já mám 2 kamenný meče, jsem zvyklý. Z Hunger Games. Ale tady železo, ne dřevo, ale železo. Dobře, já jdu to vytěžit. Hej, kobl! Jo. Co tam dělá? Shit! Maka, sádem! Já si teleportnu. Takže teď se na mě teleportne Gulan. Tomátor. On mě tam napsal Gulan VC. Jak se nevěřnal, že dovolí Tomátorek. Cípněte. Tomá, nechceš mi hodit ten time? Tady máš. A tady taky. Thank you very much, panáček. To už nemyslíš vážně, ne? Jdem tam 3, 2, 1, A proč jsi zabil? Ne. Dobře. Ne, já mám půl srníčka. Díky. Sorry, Tome. Jsou to ale zmetci jak hovado, dej na mě teleport. Jo, a běž si pro věci. Počkej, co ještě žije. Mlátím. Hajzlej, no. Ne, to je strašný. Není to jiná čestka? Ne. Takže my se loučíme s tímto... Do pič! S tímto spawnerem. Ne, proč mě tady zastavil? Tma. Já se tady bojím. Čínská tma. Já se tady bojím. Spekel tma. Mám tady lávu. A Píčo, to je kanion. Oh, Hej, uděláme si tam dům. to počít. Tak to ne. Tady máš krumpáč a pokopeš tam. Bisko. Že to sere. Cípat takhle mě to asi nestačí na survival games, co? A zabiju. Já zabiju. Ty zombíky. No zabiju. A je dřevo. Takže si uděláme teda dům, lidi. Je to... Bacha. Skeleton. Odlákáme jeho pozornost. Bacha! Creeper! Pomoc, Pepoš! Pepoš, prej, Pepoš! Prej, pomoc, Pepoš! Dělám to chytře. Braně. A za chvilku se tady nic nespawne. Bacha, sečák, za tebou! Bacha, skelík, pod tebou, teda nad tebou. Ne, nech ho chcípnout za mě.
Bouchnout. Dobře, máme 2 gunpowdery. Bacha další. Tady je to nějak zase zčákovaný. Nebo cpda. Už mě serou. To je buzna. Ještě nám zničilo obranu, proč to udělám? Taková pevnost, jak peznost, tohle. Tyjo. Je to syčák fičák, ale. Hoďme prosím kumpa. Dobře, jsme tady zabezpečení. Jenom tohle to vykopu. No právě, to jsem chtěl udělat. To je tady akorát 2. A tady máš kumpa. Je to tady perfektně ochráněný. Sakra! Já teď slyším buzeranta. Ne! Tome, pojď mě tam prosím hlídat. Než mě ty skeletonský sviniše veduše zabijou. Cože? Sorry. Tak mě křupne v noze. A řeknu kurva sorry. Sorry, no. Chcípněte do rána. Na teb. Aby vám praskla krvínka. Co jsi to řekl za kraj? A ostřelně. Islamisticky podřezat. Mám 4 jábka. Dobře ty. Dobře mě bráníš. Doléčím se akorát. Zítra pátek lidi, takže další videa. Ale já jsem si to uhlí ani nevšiml, já jsem slepý jak plepí. To je pevnost. Počkat, cože, tam je dřevo. Tam bude snad ten opuštěný fungeon, no. Co je, cože máme? Nejspíš ho? Počkej, nedal jsi tam to dřevo náhodou ty. Nedal. Bacha, ne, to pojďme se když tak. Uč v klidu. Do prčic, skeleton, ne, já chcípnu. To jde na mě forta. Musíš na mě dát prostě teleport forta. Au, ne. Půlsednička. Jsi tam buknul, ne? Jo. Proč jste stál někde jinde? Já jsem se schovával před zlaťákem, teda skeletonem. Bych byl celkem rád, kdybych našel zlaťák, jako ve skutečnosti. V Minecraftu je to celkem na houby. No, takový golden apple se hodí. No tak není na houby. A když tak tu sérii ukončíme tím, že zabijeme Ender Dragona, to je jasný. Snad. Doufám. Není nás na něj tolik, ale zkusíme to. Třeba jak víte, jsem taky velký fanoušek Menta, tak mnozí, co ho znáte, tak natáčel Cestu do konce. Kurva, jak se tam ten kretén mohl spamnout, když jsem to tam celý. Jsem děláš ty buznou. Našel si spawner, mi řekni. No. Ale našel jsem chybu. Čeho? Aha. Takže chyba se musí hnedka opravit. Jo. 3000! Ty tělesný krupa 3000! Tady máš Iron, já 3000! 3000, to si dělá
3000! 3000! To kurva rakovina! 3000! Tak jo, ale teď už to asi ukončíme, protože už to potřebuje strašně konec. Tak jo, takže pokud se vám video líbilo, tak určitě zanechte like a určitě uvidíme, jaký budete mít zájem z toho, aby jsme to natáčeli. Zítra vyjde další epizoda, protože zítra je pátek a půjdeme zase k nám a blázni mají svátek. Dám do popisku kanál Tomátore a teda ještě pište na e-mail, co na můj e-mail, než si to přečtem oba dva s Tomátorem. Takže čau! Čau! 3, 2, 1, go!